Náš muslimský londýnský starosta se hrozně rozčílil a má taky konec konců proč. Najednou si uvědomil, že dopravní podniky města Londýn jsou, abych tak řekla, v držení bílých mužů. Doslova řekl, je tu velmi špatná diverzita. Jak je možné, že dopravní podniky vede 13 bílých mužů? Pak už jsou ve vedení asi jenom 3 ženy a 3 muži jiné barvy pleti, tak to bych to asi vyjádřila. No to je ale fakt průšvih. Nevím, co budeme dělat, ale je to průšvih. Takže asi bude nejlepší půlku těch bílých mužů vyházet a dát místo ně nějaké jiné. To víte, už není prostě doba, kdy vedou nebo kdy jsou na vedoucích pozicích nebo na různých pozicích lidé, kteří něco umí. Teď jsou důležité kvóty. To je to důležité. Jedinou výhodu, kterou mám, tak je, že jsem alespoň žena. Ale sakra, jsem moc bílá, pořád. Naštěstí mám tmavý vlasy, naštěstí, takže ještě nějakou šanci tedy mám. Ale jinak nevím, já vám tady ukazuju, že byste mohli jít do Londýna nebo do Británie a najít si tu práci, ale možná, že to bude spíše jenom například pro české Romy nebo Vietnamce. Myslím tím lidi, kteří chtějí například pracovat do Británie, protože kvóty se blíží, takže asi tak. My bílí máme trošku smůlu, my bílé ženy to máme maličko ještě lepší, ale vy bílí muži, vy máte holt smůlu. Je mi to líto. Takže co se dá dělat? Neříkám tím, že byste nesehnali práci, ale prostě budete všichni až na pořadí, až poslední po černých mužích, černých ženách a bílých ženách. A to černých říkám samozřejmě, to můžou být nejen černí, ale jakékoliv jiné rasy, prostě nebílí takhle, abych byla politicky korektní, nebílí tak.